Přivítejte, já jsem Pauli, to je další naše gameplay tady Prism Architect a my jsme zpět a jdem pokračovat v naší hře. Takže, teď se zbavíme několika tunelů, které nám tady vznikly. A výborně, to se nám podařilo, tudíž tady už nikdo utíkat nebude, když je dost možné, že tady někde nalezneme další tunely. Tady to budou hojné na tunely, v posledním díle jsme našli 4, takže očekám, že možná jdem nějaké další. Takže opět se nám to asi nepodaří celé zkontrolovat. Když já to možná nechám, aby se zkontroloval celé, protože typu, že tady by možná ještě nějaké tunely být mohl. Takže pro jistotu. To pro jistotu nechám. Uvidíme, už zbývá jenom asi 20 míst, takže to už nebude trvat dlouho. Žádné tunely. Tady je nějaká možnost na tunel. Vypadá to, že ne. Výborně. Tak nakonec ne, ovšem ten shakedown způsobil trošku problém. Problém s tím, že naše auta, že policisté nejsou schopni tady pouštět auta dál, tudíž mám tady trošku zácpu. Úplně nepatrně. To znamená, málo jídla budeme mít pravděpodobně, protože jídlo máme stihli dovést. Nejme si máme něco ze včerejška nebo z minulých dnů. Uvidíme a hlavně vězně jsme ještě nedostali. Což je docela důležité. Já to opět trošku pomůžu. Aby to hezky fungovalo. Mám opět nějaké propuštěné vězně. Výborně, další peníze pro nás. Květe poslední dobu opravdu vyděláváme. 6000 jsme dostali, výborně, výborně. Takže další vězně. A myslím, že můžeme pokračovat v další stavbě. A to stavbě v podstatě úplně stejné této věci. Proč ne? 12.27, dobře. A myslím, že to udělám dokonce hned tady. 12.27. Tak do toho. Do toho. Vchod tam ani není potřeba, mám takové tušení to zničit do tu stěnu. Což nebude úplně ideální, ale necháme to tak. Výborně, to je ten týpek, pracuje na poště, takže roznáší poštu. Výborně. Já bych spíš doufal, že někdo bude roznášet oblečení, ale to, že roznáší poštu, je taky dobré. Myslím, že oblečení se trošku zlepšuje. Už není na tom tak špatně, že možná už někteří dokonce to zvládají. A jsou schopní trošku. Možná. Doufám. Že neustále chodí s nějakýma nezákonnýma věcma do jídelny, což jim asi furt nedochází, že se nesmí, ale nevadí. Když jsou tak inteligentní, nebudu jim v tom bránit. Nebudeme jim v tom bránit, ano. Tak podívám se, jak budu pracovat. A mě zajímá, kolik lidí bude pracovat. Ok, ještě nepracuju, pracuji nějak pozdě. Až od 5 do 8. Zvláštní. Ok. Asi trošku zvláštní to opravdu je. Jo, já jsem pochopitelně věděl, co tady stane. Kompletně to tady zničilo. No, myslím, že to zničilo. Jo, zničilo, akorát to není vidět. To může rovnou znova postavit. Takže pracujou. Pracuje tady plný počet lidí. Plný počet lidí by tady měl pracovat, ale očividně nějak nestíhají. Očividně nějak nestíhají nic s tím prádlem dělat. Ale měl by pracovat, dostává peníze. Dostává za to peníze, ale... Co to dělá ten týpek? Nevím, jako jestli drží poštu, nebo... Ty by dával třeba prášek do těch praček, ale to si nemyslím, že dělá. No, dejme tomu, že sám jaksi nedaří mít prádlo. Jo. Jo, tyhle ty chudáci jste trošku zastakovaný. Těm bych měl asi pomoct ven. Tak nad tím přemýšlím. A pomůžu ven. Od někud vytáhl tyhle ty dveře. Což se vyplatí. Mít jen tak dveře v kapse. To znamená, že nechtěl mít dveře v kapse, že ano? Tak. Tady to... Moment. To nemůžu takhle udělat, to musím udělat takhle. Takhle. Se týká vody. A výborně, budeme to udělat. A pak jdem vlastně už jenom klonovat. Klonovat. A nesnáším, že můžu klonovat jenom do určitý velikosti. Mně přijde úplně hloupý. Chybí poslední věc. Výborně, další celý. Utratili jsme slušný počet peněz, ale podle mě se to určitě se vyplatí. Jsem takový tušení, že tohle to tam se nenakopírovalo. Ne, to ještě. To ještě ta hra neumí, aby kopírovala i kabely a trubky, což až to bude umít ta hra, to bude naprosto úžasné.
To bude úplně nejlepší věc. Ale očividně se ještě musíme počkat. Nevadí, počkáme v tom případě. Tak, to by bylo všechno. Počkáme se, všechno dojde, až budou mít těžbou spát, opět to je trošku prohlídneme. Budu to možná tady prohlížet každý den, jenom tak, jako aby se neřeklo, protože... jo, po každý den něco najdeme. A hlavně ty tunely. Hlavně ty tunely tady na té straně, tady, jo, je to blízko k plotu, kdy se budou snažit utéct, protože si myslím, že to bude jednoduché, potom koupíme touto oblast a už tak jednoduché nebude. To mi věřte. To mi opravdu věřte, to nebude tak jednoduché. Tohle má se otevřený. Není potřeba to zavírat. Výborně, výborně, výborně. Další vězni přijdou. Tady netuším, proč máme... tohle. To musím asi trošku napravit. Vůbec se něco zůstalo. Dobře, dobře, dobře. Tak, co uděláme? Tak uděláme... asi tohle. No prosím. Mnohem lepší. Mnohem, mnohem lepší. Já vám dám tady, že by nějaká hlína. Ne, hlína celá by asi neměla. To by si mohli trošku stěžovat. Takže spěj, shakedown, pojďme to prohlídnout. Je to už lepší než minule. Ale stále něco tam určitě nacházet. To bych si vsadil. Hlavně opět očekám tady nějaké tunely. Protože ty se asi nedají jen tak říct. A hlavně je dost možné, že třeba při prvním prohlídnutí na ty tunely nepřijdeme. Takže to je taky dosáhá možnost, že musíme to prohnout víckrát. Stejně, prostě našli jsme tady už nějaké věci, které tady určitě být neměly. Ale není tak strašně, jak jsem očekával. Začínají se učit trošku, začínají docházet a to nedělají. Což je výborné. Tady to ještě není hotové, ale už to brzo bude. Tady to bude už taky brzo hotové. Tudíž další tu na vězňu. Že nám bude stačit boiler. Nestihli jsme to prohlídnout, všechno nestihli. Nevadí. Nevadí, jo, musím opět se trošku pomoct, protože... máme málo strážných, mohl bych koupit další, ale... to nechci se mi úplně extra utrácet. Nechci se mi úplně extra utrácet. Ale asi to brzo udělám. Protože opravdu jich máme málo. Tak můžete jet. Další tu na jídla. Nějaká pošta. A pak hlavně další výjezdní přijeli, což je... tak odlujte další peníze. Což je paráda. Tak můžete odjet. Odjet. Oblečení, což v podstatě my ani nepotřebujeme, protože... u nás se asi moc nepere. Tak, to jsou naši výjezdní všichni. Peníze a to už můžu nechat opět na nich, to už zvládnou. Tady máme hotovo. Tady máme skoro hotovo. Jedna trubka nám tady chybí a pak už jenom tam nahoře trošku dokončit sprchu. A bude problém vyřešen. Paráda. Paráda, jakože je problém vyřešen, akorát že ještě jednu věc, kterou jsem úplně zapomněl. Tak je tohle nahoře. Dát jako sprchu. Vím se asi sprchu někde jinde. Teď už se nemusí sprchovat nikde, už mají sprchu tady nahoře. Výborně. Jsem úplně zapomněl. Ale už jsme to napravili. Teď tady už to bude v pořádku. Další peníze za propuštěné vězně. Výborně. Naprosto výborné. Koupíme tady další. Aspoň pět jich koupíme. Však ono tady bude hodně věcí co dělat. A možná bych mohl... když to tak chtěli po mně, tak můžeme trošku pokračovat. Ve zkrášlování, už netvrdím, že špatný nápad, a určitě to není ideální na využití našich peněz. Ale ono se to určitě hodí. Konkrétně, ne, tohle jsem potřeboval. To pokračuje. Až tady nahoru. Moment, tady na jídel, do jídelny se půjde tudy. Je tady zase ještě tudy. A asi. Tudy. Jo, to bude ideální. To bude podle mě ideální. Tak teda. Tady má být chodník, tady mají být tráva. Tady ne, tady má být chodník. Tak to udělejte, trošku vypadá, trošku jsme utratili, ale není to taková extra velká částka, jak jsem očekával.
A musím říct, to vypadá mnohem lépe. Pro mnohem lépe. A zároveň po těch chodnicích budou chodit rychleji, což se vyplatí. Tady má být chodník. Tráva může být ještě tady. Tady ta oblast začíná vypadat mnohem lépe. Jo, opravdu mnohem lépe. Přemýšlím, že bych... Ne, tak to určitě ne. Nebudem zbytečně utrácet. To jsme si mohli dovolit v minulém gameplay, minulé sérii, protože tam jsme měli hodně peněz. Z minulého vězení. Což tady určitě nemáme. Určitě ne. A říkám, trošku jsme tady tomu pomohli, to je výborně. Tady, jakože pracujou. A koupíme víc těch pracovníků. My tady máme tunu těch věcí, kterou můžeme někam odnést a my jsme to mohli prodat, ale jak si na to nemají čas a nedělají to. Takže tady opět až hromada pracovníků nic nedělá. I když by měli. Ale nedělají. Já potřebuji, aby jsme toto prodávali. Potřebuji peníze. A tady to je hodně na prodej. Ale oni jsou nějaký líní. Tak na to koukám. No dobře, budíš. Vejde se mi sem další, to je ten blok. Taky velký. 12 na 27. 12 na 27. 12. Bez problému se tam vejde další blok. Tak jen do toho. Čím víc vězní, tím lépe. No ne, nechci dveře. Chci tohle. Jen to hezky udělejte, pravděpodobně uděláme další shakedown, aby jsme to tady trošku prohledali. A nacházíme opět nějaké věci, které tady být nemají, tak to prohledáme přesně tak. No jo, další léky. Já nevím, jestli ty léky berou tady. Jako ono pravděpodobně, kde asi kde jinde by ty léky brali. Takže udělám něco takového, tam nemůžou. Ale oni tam ve skutečnosti budou moc, protože si je tam doktory přivedou, když budou zraněný. A jinak mě zajímalo, kde to berou ty léky jinak. Zvláštní. Pochopit, mě to tady zničilo úplně všechny ostatní věci. Tam to nahoře můžeme ve skutečnosti zničit. A můžeme to propojit. To nebude takový problém. Tohle můžeme otevřít. Nebo spíjej, shakedown. A já musím asi pomáhat tady s otvíráním dveří. Kde už to nebudou stíhat určitě. Kam to stíhají? No vypadá to, že ten týbek tady zůstane, takže dobré, necháme ho tady. A dotvírá dveře. Jo, ovšem tohleto nepůjde tak jednoduše. Tady musíme pomáhat otvírat tyhle ty brány. Výborně. Jo, už tady nemá kdo by otvíral. Tabulátor, tady je tabulátor, výborně. Tady je tabulátor. Tabulátor už tak prohazuje, když je také hodně lidí, tak tabulátorem můžeme s nima přepínat. Takže už tady opět. Je někdo dobu otvírat, výborně. Opět nějaké věci jsme našli, není to nějak hodně, ale 10 telefonů opět. Což je hodně, to se musí nechat. Takže. Potřebujeme tam dostat elektriku, potřebujeme tam dostat vodu. A tamhle to potřebujeme celý naklonovat. Opět celé naklonovat. Výborně, tentokrát tam už není žádná hlína. Nevidím. Jo, takhle. A takhle. A rovnou můžeme tohle zničit. A nahoře to propojit. Teď to propojíme, uděláme z toho jednu koupelnu. Protože proč dělat víc koupelen, když stačí jedna. Jo, a nesmím zapomenout na teplou vodu nahoru. To musíme určitě propojit. Teď to propojíme. A můžu propojit i tady. Zkusíme. A co to znamená? Jo, to nebudu určitě dělat, nebudu trávat pryč. Nechám to tam. Shakedown, zrušíme. Výborně, někdo umřel. To je parádní. Myslím, že tady budu muset někoho vyslat, aby ten někdo hlídal. Aspoň dva. Dobře, dejme tomu aspoň tři. Jo, tam na tom zpracuje. Nějaké tři hlídače se musíme dát, protože mě došlo tady nehlídaný. Tak to musíme trošku pohlídat. Co ten tady dělá? On si četl, ty. On si četl, protože máme tady knihovnu. O můj bože, co to tady je? Trošku čá tady být docela brutální zácpa. Musíme tomu trošku pomoct, opravdu.
Jo, vás můžem pustit, běžte se navštívit. Mě tady čeká sanitka na tu mrtvolu, to je v pořádku. To nám přiváží další vězně už. A, ah, ono je ráno. To mě nedošlo, že už je ráno. Tak, a měl bych propojit záchody. Aby se úplně jakože neřeklo. To uděláme. Tak, tak, tak. To jsou záchody propojený. A jen hezky pokračujte ve stavbě. Brzo máme další prostor pro další vězně. Splníme ten grant, brzo ho splníme. Tenhle ten asi chvilku ještě bude muset počkat. A tenhle ten taky. Jo, bohužel. 79 tisíc. Myslím, že můžeme pokračovat tady dál v zkrášlování. Proč ne? Proč by se nemohli pokračovat dál ve zkrášlování? Jo, tak to asi nebude tunel. To nejpadá úplně jako tunel. Vypadá jako nějaká psí díra. Tak tam asi úplně hledat nebudeme nic takového. No, tady by mohla být zkratka, ale... jo, děláme tady zkratku. Tady bude zkratka. Tady nebude zkratka, tady bude tráva. Tady bude taky tráva. OK. Utratili jsme asi 3000 do další zkrášlování. Což se vám bude určitě líbit, to jste po mně chtěli, tak to máte mít. Výborně. Takže nacházíme před hromadu nezákonných věcí, jak se to sem dostává všechno? Jak se to sem všechno dostává? A vy tady pracujete očividně moc pomalu. Trochu tady zvětšíme, aby tam měli ty telefony, další peníze, kamže dobré vězení. Hodně vězňů nám tady už propouštějí, což je maximálně dobře. Co máte za problém? Záchod nemáte? Co je tohle? No prosím. Jsem si říkal, že to není schopný zaregistrovat záchod. Naštěstí to zaregistrovalo. Něco prodáváme, takže snad se nám to daří něco produkovat, ale produkujeme málo určitě. Máme tady tu na věcí, který nikdo neodnáší na prodej. Což mě štve. Jo. Tunel tady. To je dost možný. Provedeme tady takovou menší prohlídku. Kdyby, že ta prohlídka bude trošku důrazná. Provedeme ji několikrát. Nemůžeme ji provést několikrát? Proč ne? No prosím. Mě zajímá, proč nemůže tu prohlídku províst několikrát. Tak. OK, tam asi tunel nebude. Možná, pokud se někdo snaží dostat ze samotky, kdyby kopal tunel. Je to možné. Ale nepravděpodobné. Jo, hodně nepravděpodobné. Tak jsme to aspoň zkusili, kdyby náhodou. Už tady dostavené nahoře. Koukám, že už se to blíží k dostavenému stavu. Takže tady můžeme dokončit. Spojit naše sprchy, to je nevelké. Jak funguje jídlo? Jídlo... Jo, všichni ostatní tady. Stačí nám to, potřebujeme. No, možná budeme se brzo dodělat nějaké další sporáky tady, což můžu klidně udělat. Dobře, ale ne teď. Ne teď. Nejde to skopírovat, tak abych si přál, tak to dělat nebudeme zatím. Aha, jo. Já jsem totiž naše vodní trubky připojil k elektřině. Což rozhodně není dobrý nápad. Tak to uděláme zatím. To mělo stačit, jo. Teď potom připojíme záchody a co je to, ten blok bude hotovej. A to teď bych ještě měl na druhé straně, je to bude asi trošku větší. A to podle mě bude ideální naprosto. Tím, to nejpadá úplně dobře. Teď mě zajímá, jestli tohle týpka můžou vzít sem. Nebo ne. Vypadá to, že ne, tudíž... Dobře. Můžete tam jít. Můžete ho vzít do nemocnice klidně, pokud to bude potřeba. A oni ho léčejí přímo tady, na samotce, kde musí být. Dobře, to zní fair. Spíte, shakedown, pro jistotu, aby se nedělali žádný blbosti. To máte tady hotový? Jo, chybí tady jedna trubka. A zároveň tady je jedna trubka navíc. Už
čem ono to, myslím, zruší i ten kabel pod tím. Tudíž... Počkej, možná to zruší, abych to mohl zase vrátit zpátky. Velmi nerad bych přišel elektřinu tady v celé jídelně. No jo, pochopitelně to udělalo, to jsem přesně očekával. Tam je dobré se ten kabel a bude to v pořádku. OK, tudíž tohle bylo konec dnešního dílu. Já vám děkuji, jsem ti kucám video, líbory, to určitě like, potěšíte s mlčím a těším se příště, takže zatím.